Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Ž1 a pouštíme se do čtvrtého cvičení, kde prosím na hlas přečtěte zadání. Přečti a opiš. Tak číst tenhle ten řádek písmen a slaby, který budete opisovat. Tak podíváme se, jak nám Agátka pomůže. Takže nejdříve, jak se píše písmeno Ž. Jednoduše. Začneme psát písmeno Z a k tomu přidáme háček. Jo. Takže takhle jednoduše se píše písmeno Ž a vy si to natrénujete. Takže nejdřív jedno písmeno ž, druhá pomocná linka a háček těsně nad. Tak ještě jedno ž. Budete nechávat mezery mezi písmeny a potom se pustíte do slaby. Slabika ž. Takže motýl ž. Letí na kytičku krátké a. Další slabikou je ží. Motýl je jasný. A kytička dlouhé měkké i. Písmeno Ž se má rádo jenom s měkkým i. Další slabika. Že. Tak. A kytička. A u ní nezapomeneme čárku. Že. Další slabikou je slabika žo. Motýl ž. Letí na kytičku o. A poslední, žu. Motýl Ž Letí na kytičku krátké u. Tak Takhle byste to mohli udělat. A pustíte se do práce. Takže nejdříve ještě přečteme ž, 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 žu. A vy? Přerušte video, pište, vraťte se, ještě překontrolujeme. Tak máte hotovo. Co háčky, nezapomínali jste? Mezery mezi ž, bezvadný. Tak, a co teď? Ža. Postupně ž a ží. Ž-I. Že? Ž. ž, j. ž, j. ž, ž. E, žo, žo, žu, žu, u. Ještě připomínám ty háčky a tady čárky. Ale to už zvládáte. Mezhodný. Cvičení čtyři je skvěle za vámi.